Takže čau. Vítám vás u nového videa a toto video je zase po docela dlouhé době. Toto video je po docela dlouhé době, protože po posledním videu, co jsem tam přidal, jsem jel na dovolenou, pak na soustředění a pak ještě na vandr, takže vůbec nebyl čas, kdy to natočit. A poslední týden před školou jsem na to vůbec neměl nějak náladu. Vůbec jsem se do té školy netěšil, jak jsem si užíval, dokud jsem mohl. Toto video je vlastně takový další vlog a tento vlog bude o několika věcech a tak dále. Že bych chtěl začít natáčet nějaké gameplay, ale ještě si nejsem jistý 100%, ale asi jo, a bude to už z Minecraftu, z Far Cry, 7 Days of the, ale to už ještě neumím, to jsem teďka stáhnul, Wolfenstein a tak dále. Ale jinak samozřejmě jsem si všiml, že nejvíce vám zalíbily to, a teďka nevím, jak se to jmenuje, panik, trolení, nejvíc mé sestry, ale i kamaráda, takže bych chtěl v tom pokračovat a to jako jiného, ale ještě musím vymyslet co. Jako další je to, že jak jste si asi všimli, tak začala škola. Moc lidí to nepotěšilo, ne všichni, nebudu jmenovat, některý lidi to třeba baví, těší se, některý lidi se těší jenom kvůli kamarádu do školy, ale neutěší se na učení a nikdo se naopak na učení těší, ale jich hodně málo. Budu si objednávat pravděpodobně nový mikrák právě na ty let's play a gameplay a nebo ještě nějaký záznamník zvuku, aby to bylo lepší než teď, protože je to natáčené přes kameru, takže to není úplně ten nejlepší zvuk, jako by to byl přes nějaký nahrávač zvuku nebo tak. Diktafon třeba. Další věc je, že bych si chtěl koupit nějaký lepší osvětlení, takže by za mnou neměly být ty stíny. Ale teď jsem s tím mluvil. Je super rulička. Je to prostě bombová rulička, s kterou jde dělat spousta věcí. Další věc je, že nějak 20. září, pátek, sobota, teďka někdy pojedem, bychom měli jet eventuálně na závody do Berlína, takže tam bych z toho měl udělat nějak, chtěl udělat nějaký video. Taky jsem párkrát se snažil, třeba byl jsem u kámoše a tam jsme se snažili natočit nějaký video a byli z toho pár failů, tak to bych mohl ukázat nějaké to video, možná do toho zahrnu to video. Řekl bych vám, že to bylo třeba o Xboxu, ale nevím, čeho o něj povídat, možná si teďka zahraju. Je to vyplý. No. Pak bych chtěl natočit ještě nějakou sketch, ale ještě vůbec nevím jakou. Musím vymyslet nějaký scénář, udělám určitě na to nějaký trailer a za tím bude i ten, ta samotná sketch, ale ještě nevím, nebo to bude nějaký film, já prostě ještě vůbec nevím. Já teď mám docela málo nápadů, konec konců. No tak to by bylo asi tak všechno, tak čau.